chodci na nákup 8:10. Tak já jdu druhý den a se koliťák, ne pane, vy máte vyhrazený čas 7:09. Říkám od kdy? Oni od včerejška. Ty vole, já tam přijdu třetí den a oni to ty jelita zase změnili. A tak jsem tak nasraně odhodil tu síťovku a příště půjde nakupovat Goering s Goebbelsem.